Pokud se zhoubný nádor dostane do velmi pokročilé fáze, kdy už neumíme pacientům pomoci klasickou onkologickou léčbou, nastupuje péče paliativní, jejímž úkolem je odstranit obtíže nemocného, příznaky choroby a zlepšit jeho celkový stav. V téhle fázi se většinou všichni, kdo mají pacienta rádi, snaží nějak pomoci a hledají jiné možnosti, než je již neúčinkující onkologická léčba. Pacientovi nakupují spoustu podpůrných prostředků, které mají zlepšit jeho stav, vitamíny, doporučují různá dietní opatření, nutí pacienta držet hladovku nebo dodržovat určité rituály alternativních metod, což může jeho kvalitu života a zbytek jeho života zbytečně pokazit, protože jsou to metody, které nemohou nádorové onemocnění zastavit a mohou poškodit jeho celkový stav. Daleko lepší je věnovat pacientovi svůj čas, věnovat mu svoji péči, vzít si nemocného, pokud je to možné, do domácí péče s pomocí paliativních zařízení, jako jsou hospice nebo mobilní hospice, a strávit ten zbytek jeho života společně tak, abyste nakonec měli dobrý pocit z toho, jak byl váš příbuzný léčen a že jste ho doprovodili až do konce. O to se snažíme i my onkologové, abychom pacienta netrápili zbytečnou léčbou v době, kdy mu už nemůže přinést žádný zásadní zvrat v jeho diagnóze a abychom mu nezpůsobovali další utrpení a naopak zbavovali ho toho, kterému způsobuje choroba.